Velkého nejen sportovního úspěchu dosáhla před pár týdny trenérka tachovského klubu aerobiku Nikola Kozáková. Na republikovém finále Miss Aerobic 2012 totiž vybojovala celkové druhé místo a patří tak titul první vícemis. Zisk korunky je prý pro 20-letou krásku splněním velkého snu. Pro mě určitě, protože já jsem chtěla být na tom stupni vítězů, snažila jsem se a dostala jsem se. Cesta do finále nebyla samozřejmě nijak jednoduchá. Pro Nikolu začala už v loni v únoru, kdy se konala první kola soutěže. Další výběry proběhly v září. Samotný gala večer se uskutečnil na konci letošního ledna v Plzni. Před samotným finále byly 4 soustředění, na kterým jsme vlastně cvičili veškeré sestavy. Samotné to finále jsme tam přecvičovali a cvičili. Ale já jsem osobně se připravovala už od toho února, kdy jsem upravila jídelníček, chodila jsem do fitka víc, starala se víc o sebe. O titul Miss Aerobic se zápolilo hned v několika disciplínách. Naše kategorie měla promenádu v plavkách, rozhovor se známou osobností a individuální sestavu. Takovým doplňkem byla promenáda ve večerní robě a společná sestava. Samozřejmě nás zajímalo, koho si naše zástupkyně vylosovala na zmíněný rozhovor. Já jsem měla našeho reprezentanta rugby České republiky a to byl Robert Loves. Co by první vícemis získala Nikola Kozáková řadu zajímavých cen, tou hlavní je zájezd do Řecka. S titulem však naopak souvisí i mnoho povinností. Třeba teď v úterý pojedeme na charitativní akci, kterou pořádá Miss Aerobic. Další akce budou přehlídky, budou to různé možnosti, nabídky od vlastně Ortiga Models, která spolupracuje s Miss Aerobic, takže těch nabídek je opravdu hodně. Nikola dobře ví, že skloubit toto se studiem a také trenérskými povinnostmi ve svém klubu bude velmi náročné, i přesto je prý maximálně šťastná. Ano, já jsem spokojená, nelituji vůbec nic, jsem ráda, že jsem do toho šla, šla bych do toho znovu. V rámci finále dospělých se ale uskutečnilo také finále pro takzvanou Mini Miss Aerobic. Tachov měl zastoupení i v této kategorii. 9letá Natálka Smetanová skončila na krásném 3. místě. Jsem velmi spokojená, že jsem se takhle umístila. Natálku shodou okolností trénuje právě Nikola Kozáková. Úspěch svěřenkyně jí udělal velkou radost. Samozřejmě a mám radost i z holek, který se umístila už na tom základním kole nebo semifinále teď už tady. A Sabina Bučenová byla první v kategorii junior. Všem děvčatům z klubu Fit NK Aerobic Tachov gratulujeme a nejen ve sportu přejeme hodně dalších úspěchů.